Dobrý den, máme to zase tady, máme tu lockdown, všechno nám zavřou, nikam se nepodíváme. S největší pravděpodobností se zase vrátíme na home office, ale co to pro nás a pro vás znamená, že je čas představit si nový produkt v portfoliu Dahua, takže jdeme na to. Tak dobrý den, jak už asi naznačil náš úvod, tak tady máme dneska produkt, který je spojený pravděpodobně s home officem nebo s nějakou, řekněme, domácí konferencí. Jedná se o tu krásnou webkameru Dahua, je to model UC325. My se samozřejmě mrkneme, co máme v krabici a řekneme si, co ta kamera umí, k čemu je vlastně vhodná a proč se dostala do toho našeho portfolia. Začneme tím teda, co máme v krabici, to znamená klasika, nějaký manuál, rychlý prohlášení o shodě, QR kód, kde si můžete stáhnout doplňující informace, klasika polystyrén. A tady už máme krásně zabalenou tu kamerku. Si ji takhle vybalím. Tak, krabička už nepotřebujeme. Prohlídneme si rovnou kameru. Takže, jak můžete vidět, ta kamera není úplně malá. Je to kvůli tomu, že v té kameře tak je Full HD rozlišení, nebo respektive 2 megapixelový čip. Z každé strany té kamery tak je mikrofon vestavený, to znamená, že ta kamera dokáže i přijímat zvuk. A je to řešení v podstatě jenom plug and play, to znamená, připojíte pomocí USBčka do vašeho počítače a ta kamera si sama stáhne ovladače, samo se to nainstaluje a pak v případě, že používáte, já nevím, Zoom, Teams a tak podobně, Click Meeting, tak samozřejmě můžete použít tu kameru v rámci těch vašich vlastně zařízení. Co je asi potřeba zmínit, tak úhel záběru té kamery, já mám tady tahák, já se přiznám, že si to nepamatuju, tak úhel záběru té kamery je 84,5 stupně, to znamená, že je o něco širší, než je právě tady na mém MacBooku. A primární určení té kamery, tak si myslím, že je hlavně na ty MacBooky, protože co si budeme nalhávat i přesto, že vy si koupíte komp za nesmyslný peníze, tak ta FaceTime kamera je opravdu příšerná. 720p, strašný rozlišení, zrní to a tak dál. Takže tam si myslím, že je cíl téhleté kamery, protože ten obraz opravdu to posune samozřejmě mnohem dál. Vím, že existuje varianta, že si můžete pomocí nebo respektive pomocí Lightning kabelu připojit telefon a využívat ten telefon jako kameru v tom zoomu, ale nalijme si čistého vína, tohle to bych řekl, že asi je o něco jednodušší řešení. Nyní se společně podíváme na to, jak vypadá právě porovnání obrazu s tou FaceTime kamerou HD, co je na Macu, a tady s touhletou kamerou Dahua UC325, takže jdeme na to. Tak, teď jste viděli, že ten rozdíl v tom rozlišení a celkově v té kvalitě toho obrazu je obrovský. Když se vrátím zpátky ke konstrukci té kamery, tak samozřejmě tady je taková, řekněme, krytka přidělaná, abyste ji nestratili. A ze spoda tak je vlastně takovýhle pěkný držáček, který vy si můžete přizpůsobit, až takhle přitáhnu ten počítač. Tak jenom, abyste viděli, že zhruba tímto způsobem přichytíte tu kameru na ten počítač. Pokud by vám ani tohle nestačilo, tak ze spoda té kamery je klasický vlastně Windwardův závit na běžný stativ, který koupíte v jakýkoliv prodejně, buď s mobilníma telefonama nebo s elektronikou a tak podobně. Takže řešení, jak tu kameru vlastně připevnit, je X. Co se týče toho zvuku té kamery, tak na té kameře, teda jak jsem zmiňoval, jsou vestavěné mikrofony, jsou 2 a pokryjou zhruba 3 metry. Co se týče zvuku téhleté kamery a Macu,
tak tam si myslím teda upřímně, že vyhrává ten Mac, ale pokud máte někde, já nevím, my třeba máme pracovní Lenovo, tak tam to pole mikrofonu je opravdu žalostný ten zvuk, tak tam zase vyhraje ta Dahua kamera. Takže je potom potřeba si jenom rozmyslet, na co primárně ji potřebujete, jestli ji chcete kvůli obrazu, nebo jestli ji chcete kvůli obrazu a zvuku, pak je samozřejmě potřeba řešit nějaký kompromisy. Ode mě je to pro tuto chvíli všechno. Já se budu těšit u dalšího videa, někdy na viděnou. Mějte se fajn.